Dobrý den, dámy a pánové, hlásí se Hrabě X s dalším komentářem ke hře Total War Arena. Ano, Total War Arena a hraju za Cezara. Hrajeme na mapě Salernum, nebo jak se jmenuje. A jo, jsem někde jako trojka. Jsem druhá úroveň, což je tady nejvíc. Máme tady nějaký nováčky úplně. A to nevadí. Jinak já jsem byl už čtvrtá úroveň kdysi, ale pak jsem nějak zapomněl heslo na svůj účet. A tak se to někdy stává. Jsem začal znova, jestli vám přijde divný, že začínám skoro Veni, od půlky. VD, Vici. A to nevadí, protože mně přijde stejně, že to je lepší, když ty lidi to zas tak dobře neumějí. Člověk si hraje, má pocit, že i něco dělá. V té hře někomu. Protože na těch vyšších úrovních jsem už měl pocit, že ty rozdíly mezi jednotkama jsou opravdu už takový, že tam nikdo nikomu nic nedělá. Hlavně ne střelci, který jsou mý oblíbení. Rád hraju supporty obecně. Třeba tady za tou jedničkou já půjdu a prostě budu se snažit ho nějakým způsobem podpořit v tom jeho úsilí. I'm Caesar. Jestli teda nebude takový sebevrát, to je prostě totálně vyčerý. Vypadá to svá do lesa. Vidíme. Vypadám tady nahoře, přesně lesem. A tady na vyšších úrovních tady jezdí jízda, což je blbý. Což je trapný. Tak tady doufám, že zaberu věžičku a my hned to uvidíme, kde jsou naši nepřátelé. Takže nikdo tady není. My můžeme klidně. Defenders of Rome. Nebrávě. For Rome. Vize, no. Je možný, že jsou tady tomhle se, to je teda mě. Tam půjdeme. A my půjdeme asi na základnu. Prostě to rašneme na tu základnu. Víte, tady se dá jít až do jeho základy. Tady je základna. A kolik oni toho tady mají vlastně? No, nějaký meče. Podobně silný jako ty. A oni nám vzali věžičku, to není dobrý. Věžička je potřeba udržet. Tak tady jim zkusíme spadnout. Tady vpadneme prostě do zátaru. No, vlastně tady jenom jeden ten meč, to proti dvojkovým. A tady má nějakou podporu. Možná by to stálo za to je podpořit. For Rome! No, to udělali trošku chybu. Možná vyhrávají třeba tamhle, jo. To je možný. Defenders of Rome! Tak, já mám Biddy, Veni, Focus Fire. Ne Vici, ale Focus Fire. Že budu to muset mačkat, jo. Teď. For Rome! Mačkat tyhle ty. Tak dobře, dobře. Jde mu dozad, jsem se trošku opustil. A tady jsou nějaký skrytý lučišníci. Jo, dobře, dobře. Tak teď. Kam mu dál? Já se pokusím teda to kam dál. Ale asi to bude tečný, protože ty... Follow me! Musím se s At the devil! Stříje tady na to. Take aim! Hop, hop, hop. A ty ho plety. Víme. For Rome! To battle! Rome must have a ruler. For the gods! Oh, friendly fire. For Rome! Oh, je, to je víc friendly fire než ne. Je. I am Caesar. In service to Rome! At speed! Defenders of Rome! Rome must have a ruler. For Rome! My smažíme tohle. Okay, smažíme tohle. For Rome! Hezky, hezky. Hezky, hezky, dobře. On me! Tak, jdeme dál. On je
Vypadá, že to víc líbí. Jdeme right there! Střílet, koukejte, takhle do boku. Juki, a jdeme na to. Kill. Tady nám to. Nikdo... Oh, není dobrý. Stavujeme. For honor and great glory! No tyhle ty. Move out! To battle! Ha ha ha! To si smyslel. Jak vyhráme teda úplně neuvěřitelně 2013. Koukej, tady na jednu salvu, tady polovina jednotky. Druhou salvu, druhá polovina. V momentě, kdy přijdou ty meče, tak není dobrý střílet. I když jako většinou se vyplatí ta výměna, tak stejně naštěte toho svého spolubojovníka tak, že prostě vám tam začne psát nějakou komentáře. Že na této úrovni ty vrhači nejsou přesný a vrhají ty kopí různě a je tam spousta friendly fire, přátelství. Zabijíte vlastně si, tady je jako škoda velká. Tak a my půjdeme zabírat bázi, protože někdo to udělat musí a vypadá, že to na nás nikdo neudělá. A dáme si i ven. With the swiftness of Mercury, follow! A, hele, to nemám asi. Missile infantry. I am Caesar. Missiles ready and waiting. Yours to command. Veni, vidi, vici. Defenders of Rome. Rome must have a ruler. Tady. Tady prohrává ten, ale tady bude na pomoc tam ten lučišní to sejme. Ale vypadá to, že i v naší bázi někdo je teda, popravdě. Jsme v bázi, dostáváme body. Máme docela dost bodů. Veni, vidi, vici. Tak jsou i v naší bázi. Vypadá, vidíte? Já musíme být rychlejší a zabrat to dřív, to by byla hrozná škoda. Vidíte, tam to někdo vyřešil za nás, takže super. No, ale... To je nějaká honička kolem naší báze, no. No, možná budeme mít nejvíc bodů. Už to zaberem. No, už jsem na prvním místě. Už to půjde rychle. Kvátej nikdo? Jo, to jsou jednotky, které dobíhají vlastně takový ty úplně rozprášený, vidíte, jejich jednotky. A oni když se dostanou do mý jednotky, tak spolu bojujou a to vyhráli jsme. Já vám ještě chci ukázat, jak se to vylepšuje. Commander je pořád v bitvě, to je nějaká chyba, protože už dávno není, že jo, už jsem tady. A
Za chvilku se objeví statistika. 3, 2, 1. Nic. Už byla mohla. Už dávno není v bitvě. Tady se dá právě konvertovat. Jo, už to tady je. Ta Victory, to se podíváme. 4500 zlata a Commander XP 169, to je dobrý. A každá jednotka, vidíte, má tady spousta zkušeností, protože jsme opravdu zabojovali dobře a můžeme jim nakoupit za jednotky za zkušenosti jednotky můžeme nakoupit tuniky i za Commander XP, ale Commander XP je lepší se nechat na jiné věci. Potom za Silver to musíte jako jim koupit. A, takže si vylepšíme takhle. A mají to všechny tři jednotky, jo? Nemusíte to kupovat pro každou zvlášť. Ještě tady si musíme ty jednotky jako doplnit, že staly nějaký ztráty, že jo. No. Tak a teďka, když bych třeba chtěl nějaký další jednotky, tak armie, kde to je? Leves na Etruscan Javelin Man. A k těm já potřebuju, jo, nějakých, ne, jak to je? To je právě vždycky pro mě. Trošku mě přijde, že to není úplně. No, já to nechci. Jak se to... tady jsem zmáčku. Že to není úplně přehledný. Tak, army, dobře. Ne, tak já nevím. Kliknu na tyhle ty, jo. Tak, když bych chtěl ty trojkový třeba, tak bych musel mít, co bych potřeboval mít, ještě jednou, co mě to píše. Jo, commander level is too low, takže musím svého commandera vzít a zlepšit mu úroveň, to je třeba to veny na trojku, a pak budu moct mít trojkový jednotky. Ne, to jsem dal remove. Tak a teďka si můžu teoreticky za 356 bodů velitelových, kterých mám teďka jenom 64, takže ještě potřebuji 300 bodů, si můžu potom koupit tyhle ty trojkový lepší vrhače kopí. Tak nějak takhle to funguje, doufám, že jste to pochopili, já to ještě pořád teda mám pocit, že nechápu, ale už se tak tím začínám, protože ty orly jsou hrozně podobný, to mně přijde, že to není úplně dobrý nápad dát dvoje ptáky, jako jedny ptáky s takovými rovnýma křídlama a jiný pták, a pak jsou ty, to jsou ty velitelovi, a pak jsou ty, ty ptáci, no radši už tam nějak komentovat, to jsou ty jednotek ty ptáci, no. No dobrý, tak, Rabiek se odhlašuje.